já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vanou. Dneska tady máme vánoční story a je to Christmas House Story. Jo, přesně tak. Má Makina umí název, co se děje. Dobře já. Krása, my se do toho rovnou asi pustíme, hraje to sice málo lidí, ale to vůbec nevadí. Jinak Maki, dej jedničku, máš taky katanu. Jo. Katana. Co by mě zajímalo spíš, k čemu jí máme. Možná, jestli třeba tam nebude nějaký boj. Nevím, jdem sem. Jo, 29. Uvidím, jestli se k nám někdo napojí. Samozřejmě typu, když je tady normál, jo, tady je i hard. Tohle si vypneme. Když by se nikdo nenapojil, tak nevadí, budeme tři. Já si myslím, že bychom to zvládli i ve dvou. Je teď to možný? Jinak je to možný, ano. Víte, proč jako tady tak je málo lidí? Kvůli tomu, že to dneska lidi hrajeme hrozně brzo ráno. Takže jo, to je ten důvod. Ale jo, jsme ve čtyřech. To je pravda, vyločíme brzo ráno, výjimečně, máme celý den nabitej a nestíháme tak trochu. Nebo takhle, na nás je to brzo, lidi je 9 hodin, jo. Jo, na nás je to brzo, ale, ale obecně nemáme moc času, kdybyste se divili, že někdy jsem tam u mě nevíde video nebo u Wendy, jako beze mě nebo tak. Lidi, nejsem furt doma, takže nejsou videa. Maki, sbírej coiny. Sbírám coiny, ok, takže... O, tak. Hele, bandáž dokonce. Ne, to chci já? Tak no. Vezmu si... Jsem dal Ečko, možná to tam ještě jaký máš ty, protože já jsem to jenom sebral. Ne, nemám. Tady další, hele. Ty Tady, vem si. A jo. Něco tam píšu. A to je hustý, že to je jako to... jenom takovýhle malý baráček, jo. No, a tak je takový roztomilej, ještě by to chtělo druhý patro, ale jinak fajn. No právě, že tady máš jakoby vlastně, když se tak vezme, tak je to 2KK v dnešní době. Jo, chápeme se, kuchyň s obývákem a ložnicí. Já máme někam jít. Jo, máme jít ke stolu. Máme si sednout. Krása, sedím. Sedím. Super. Ale co je hustý, no. Že to není hustý. V tomto baráku máme dva vánoční stromky. Fakt, jeden. Jo. Hele, tady jeden v tom obýváku. No a pak ještě v ložnici. Ne, za náma jakoby, v té místnosti tady. Počkej, tady byl? Nebyl. Byl tady? Nebyl. Jo, on je tady. Jo, vidíte, tady jsem ještě nebyla. Počkej, v koupelně. Sice nechápu, kdo dává do koupelny stromek, ale pokud z vás to někdo dělá, tak mi to napište do komentářů. Hele, protože nějaký divný zvuk venku, tak jdem ven. Kdo to je? Nějaký divný týpek bych řekla. Tak rytíř nějaký. Mr. Chillington? Hele, heal. Já teďka tu katanu nemám. Taky ne. Hele, můžeš... tady můžeš sbírat věci. Venku, čum, tam. A jo. Ta holka to všechno sebere. Asi půjdeme, poběžíme tuhletou stezku, nebo souletou silnicí. Aha. A máme tady i menší parkour ve silnici. Yeah. Nevím, jestli by to asi normální člověk takhle nechal, a spíš asi ne, ale to ne. Venku se zhaslo. Ok. Proč jsme se zase objevili? Jak se jmenou tyhle ty elfové? Já už začínám slouží Santovi. Já trošičku začínám litovat toho, že nemáme tu katanu. Máme jí. Oh, katana, jdem na ně. Tam. A ještě něco tam máš. Jo, srdíčka. A nemůžeme Maki, se jenom... Zezadu, zezadu. Ne, ne, no. Já nevím. Bank. Nemělo by tam být banky, když vystřelíte, ne? Jo, to je no. Ale je to dobrý. Ale oni vůbec asi nic nedělají, nebo aspoň mi to tak přijde. Hele, možná kdyby si k ním byla zády, tak třeba jo. Třeba by do tebe to? Kuchli. Ne, ale... radši to zkoušet nebudeme. Ale naštěstí chodí po... Jo, hele, už po mně se kal, on se rozeběh. On jak, se rozeběh. Jak zombík, jo. No, jako jo. Kdo mě fiknul. Jo, hápka máme vpravo nahoře, dobrý. Můžeme jít už dál? Ještě ne, ještě jsou dva, tři. Tam holka, tu ji možná zabijou, musí jí poroc. Já už tam běžím, ale rychle. Fakt běžím pomalu. Bohužel, bohužel. Shift tady nefunguje. Jeden, druhý, máme to, super. Jinak já mám 2000, 2400 už mám těch candy. Mám taky. A k čemu je ten heal? Je to, že se můžeš vyhealovat, pak mám tady takhle lékárničku. A co je tohleto? Je hele, nějaký vidíš poťák? To, makoušek? WTF, tady to má nějaký zabugovaný. Maki a Maki v zemi. Přeji jsem tam měla tu holku. No to je, co? To je fakt divný.
Je. Je. Dobrý. Dobrý. Pojď, Maki, nechci si udělat se mnou fotku s katanou? Já nevím, tak se to vyfoť. Vyfoť si to. Tadá. Dobrý. Dobrý, máme aspoň, že Benda je spokojený. Máme fotku s katanou. Tady, že se... A super, jsme tady, jinak... Jo, sem půjdem. Yeah. Máme další, dobře. Na ně! Takový, jako... Nevím, jestli bych jako v realitě nebo prostě vůbec chtěla bojovat s elfama od Santy. To ono teda. Někdy, že jo, když si všimnete, nevím, nějakým filmu nebo či pohádky, tak oni jsou celkem agresivní. To teda. Takže to bych nechtěla. Máme to. Jinak máš málo HPček. Já vím. Co se děje? Děť už si první. Je další elfové, pozor. Běžím. Pecka. A jdeme zabíjet. Už tady máme i s lukem, týpek má luk a šíp. A jo, dobrý. Hustý. No vidíte, takže tím pádem, čím možná jsme dál, tak jakoby jsou... Jich bude možná víc, a nebo jiný druhy. Hele, tady ještě jeden vzadu je. Jo, tak ho zabijte, já si tady vezmu. Oh, tady je velký heal, tak ten mám si ho... brát nebudu. Já jsem ho sebral, nikdy nevíš, hele. Já mám hodně srdíček. Počkej, co? It's getting exhausted. Hele, tady jsou všechny s lukem a šípem. Kam jsi šla, Maki? Jsem nahoru. Jo, dobře, tak pozor na ně, jo. Tady holka toho zabíjí. Musa... Vendo, je mu malo HP. Nesmíš umřít. Já tady dávám hordu. Dobrý. Chceš pomoc? Ne, dobrý, ale mám úplně minimum HP, jako. No, tak... A to jsem si dala všechny healy, co jsem měla u sebe. A to byly tři. A nemůžu tě vyhodit? Ne, se ne, to nevadí, to přežiju. Dobře. Maki to zvládne. Ok. Až uvidíš nějaký heal, tak mi ho nech. Jo, tahle před náma je. Tamhle, ok. Tak tam musím běžet dřív než ta holka, protože tam mi ho jinak vezme, že jo. Jeho, týpek zase. My si ale se ho nechceme povídat. Asi tak. Ne, samozřejmě jo, chceme. Teda, pokud nám něco řekne, protože přijde mi, že mluvím jenom my tři. No, čtyři. Jako jo. Čtyři. About that, sorry for mentioning. Jo, jakože já se omlouvám za to, že zmizel bez toho, aniž by někam, aniž by něco řekl. Jo, a jinak mám všechny hápka. Jo, pojď nahoru. Takže typuju, že když vždycky bude takhle nějaká scénka, kdy ten týpek bude mluvit, tak se vám asi doplní hápka, což je zase dobrý. Dřevo budeme muset brát. Jo, máme sebrat dřevo. Ečko. A proč jsem sem šla, když už tady je všechno sebraný? Hledal jsem Ečko, mám jít teda zpátky, jo. Dobře, já taky. Jo, asi možná na to máme teda naházet do toho ohně. Jo. Tak, Ečko. Tak každý se tam jednou vrátí, no ještě. To je ten problém, že jsme jenom čtyři, že jsme jenom čtyři, ale to nevadí, tak zase se tam dvakrát projdem a bude to hotové a svedí mě nos. Nevadí. To je dost důležitá informace. Ano. Jinak je vtipný, že jo, jeden se bude muset vrátit znovu, protože ten osm je prostě línej. Tak tam běžíš? Já běžím. Vidíš, ta holka ti jde pomoct. Já už ne, já už nejdu. Já jsem si tam dvakrát došla a na potřetí už tam nemusím. Ono i trošku nedochází, že už nemusí, no. No, to nevadí, tak chce být prospěšná. Se si vem, že tenhle ten týpek vůbec nepomáhá. Oh, já jsem, nemůžu, sakra. Dobrý. Chtěla jsem si tam dojít pro ty hápka. Já už myslel, že Makina chtěla vlézt do ohně, nevím proč. Já tam nejsem. Já vím, že jsi tam, ale já jsem tě předtím neviděl, ne, do Makina tu není, umřela. Ne, tak nic. To vůbec nevadí. Jinak mám 5,3, typuju, že budeš mít stejně. 5,5. Oh, ne. Ale jo. Ne. Už můžem? Ne. Teďka se tady něco spawne. Stopro. Ten týpek je v tom ohni. Jo, vidím. Ale aspoň mu to nebere hápka, většinou, že jo, ten oheň bere hápka. Prej, že viděl něco ve vzduchu. Dobře. Santu a soby. Pataje, česky nebo zdopojím do kečapu. Moc trošku nechápu, co tam jako kecá, ale dobře. Teď je to taková zdržovačka, teďka, no. Teďka je to takový to, že můžeš se prosím vykecat, ale dobrý, už se něco, ne, to tam chodí ta holka, já se tam teda taky vrátím. Vidíte, Maki chodí. Ne. Už bysme mohli jít dál, ne.
A já mám nějaký dojem, že on nám bude jako říkat pohádku. To jsem asi nepotřebovala vědět. Já pohádku nechci slyšet, protože sice jo, pohádky máme rádi, všichni, teda krom Wendy. Krom Wendy, já nemám rád jenom český pohádky. Jo, máš rád divný pohádky. Ale prdlajs. Okej. Okay. Ona něco říká, že jako co se mu dělo, nebo co to, nebo ale co to. Ale to nikoho nezajímá. Chápu. Asi tak. A Maki z toho zývá, že jí to už nudí. Unavuje jí to. Jo. Třeba trošku tady, tohle. Snad asi nepochopím skrz to, že... Ha, asi jsme usnuli. Venku se zhasíná, jo. Sice jo, i teďka je třeba v noci, jakože tma jak v háji, ale nezhasíná se, nebo tady to aspoň tak působí, že se rozední zhasne, taky divný, jo. A to je jakože fakt jako usínáš, no. A armáda. Armáda běží ven, do. Ježišmarja. Ale dobrý, nikdo tam nemá Luka šíp, takže to je možná... Jo, co tady s Lukem šípem, jich jsou úplně vepředu, Maky. Dobře, tak těch jsem si nevšimla. Dobře. Dobrý, jeden je pryč. Na ně. Tak já budem běhat okolo, nebo v tom davu, rychle, aby mě samozřejmě nezasáhli, což asi zasáhnou, ale možná to bude účinnější, než tam stát a dobrý. Zabíjet je. Už můžeme jít dál? Prosím. Můžeme to zkusit. Nemůžeme. Ne. Já chci dál. Pej, že se to zhoršuje, že musíme pokračovat dál. No jasný, tak my chceme pokračovat jo. Dál, ale oni nás tam nechtějí pustit, chápeme se. A sbírám to já. Ne, víc jsi za mnou. Díky, já tě mám za sebou. To je jedno, tak já si to vezmu teďka. Běž si to proto. A hlavně, že healy si vem. Jo, mám. Já je tady majzám. Hej, třeba se divím, že ten týpek neumřel ještě. To jo, no. Jakože on tam má jednoho. Dobrý. A v pohodě. Dobrý, máme to. Má něho seka, jakože nic, prostě sekej si, kamaráde. Vy tam ještě někoho máte? Jo, ten týpek ho tam měl. A on ho jako neníčil, jako nezabíjel, chápeme se. Pohra už není. Dobrý, tak ta hudba je taková zajímavá. Mám ji sice potichu, ale je zajímavá. Počkejte, já si to dám víc na hlas. Dobrý, můžeme skákat. Taková jako trošku i strašidelná bych řekla. Drama. Je, ta holka umřela. Chudák. Ne, to... že by se mi to někdy stalo, ale jo, stalo. Víš co, přežila jsem hordu, ale obíčko nedám. Jo. A dobrý, Maki ho dala. Toho super. Jsem se trošku bála. Ale máš tady ty healy velký. Mám si ten velký, jo? A já chci tohle vlevo. Ne, to chci já. Chci to vem. To jsou taky healy. A co je ten sněhulák? Ten sněhulák, hele, vpravo to máš, vem si to ty, Vendo, tady. Okay. Sněhulák nic. Vem si to tady, zatím. Ale ta... Třeba podle mě až teďka, zase bude kecání. Je divný, že sebrala ta holka tam to. Kecá. Jo, ale já to mám asi. Aha, voda tady je. Koukej, ten poťák mám. Aha, já ho taky. Maki zase zívá. Jo, já ho mám taky, vždyť to byla ten, to, co jsi mi nechal předtím. O cože máme hledat, jo, klobouk má, ona. Jo. Ještě šálu, třeba. To snad ne. To tady nikde není ani. Aha. A teďka bude to takový krvelačný sněhulák a půjde po nás. No koukej. No, musela jsi to říkat. Maki měla pravdu. Je, Maki se sekla. Teda, Maki to něco zasáhlo, nevím. Jo, to jsou mrkvé. Pojď. No. Ještě dvakrát. Pozor. Kam to půjde? Ježišmarja, to je moc rychlý. Nebo poprvé to bylo rychlý. Tak tohle už je takové nebezpečné, bych řekla. Já to dávám v pohodě. Hele, dobrý, ještě jednou. To je, on hází ty mrkve, ne? Jo, mrkve ze svýho nosu, teda myslím si, že jich tolik nemá. Ale dobrý, takový ty nekonečný mrkve z nosu. To je teda ten první, mě vždycky flákne. Přijde mi, že vždycky ten první mě flaknul. Dobrý. No pojď kamaráde, flaknem tě. Jo, mám se zem schovat, rychle. Jsem tady. Oho, jdeme se schovat, okej. Okay. Ta holka ne, prej. Chudák, taky, už se umřela. Chudák, ono musí na to dávat ty robuxy. Jaj, ale dali jsme to, naštvaný sněhulák, teda moc v obličeji nevypadá, že by byl naštvaný, ale je naštvaný. Mám 12,4.
Já mám 16,2. Oh, tak to je celkem dost. Co můžu jako, si vzít? Ne, sakra, to fakt musím obejít. Jsem si to chtěla zkrátit a já to musím obejít. Jsem tě jako předehnal s tím, co? No. Já ti aspoň tady nechám. Ne, bary je. Ne, nechávám. Dobře, ale to mi moc nepomůže. Nevadí. Myslím, že bere to stovku bereš z toho. Ne, tak ne, možná. Aspoň jak, něco. Který něco dává stovku, něco dává víc. Tohle už se dostáváme pomalu do města. Dvojku. Jdeme na ně, pojď hodem. Tohle dává 8. Zabije. Teďka už to bude takové nebo těžké, bych řekla, když jsme jenom dva. Poslou, jsi tam sama, já musím zabít jednoho tady týpka, který odešel. Jo, taky jsem čumila, proč odcházel, pohoda. Ještě umři, tak. Okej. Okay. Maki, zabíjej. Dobrý, ještě jedna. Vendo, máš málo HP, já taky. Jo, vidíš, no, tak já si dám ten velký heal. Moc mi to teda nedalo. Hele, tak. Neříkal jsi, že mi je necháš. Pšt. Ale on to ještě healuje, viď? On to healuje nějakou dobu. Asi, jo, furt se mi nabíhají hápka. Tak dobrý. Už to mě postava, jak tam začala se hejbat. Je to je hezký tenhle ten most. Lidi, jako jo. Dobrý. Mm. Tak každý máme své healy, jo? Jo. Tak jo, ber. To je celkem výhoda. Tak já si dám ještě tenhle heal. Tak jdeme ně. Že zase odcházíte? Já nevím, proč odcházíte. Maki, pozor, běž. Maki umřela. Dobře. Dobrý. Ty máš asi jeden heal, nebo jeden život máš navíc. Jo, ty jsi měl zdarma? No, já jsem se mohla respawnout jenom. O, tak super. Nebo proto se ona už neukázala. Aha. Vidíte, to nějak rychle začalo mizet, že jsem si toho ani nevšimla. Dobrý. Ona asi nejhorší jsou ty s těma, s tím lukem a šipem, ty jsou podle mě jako takový těžký. Ty se asi trefí vždycky. Asi jo. Jinak jestli máš věci nebo nemáš, tak si vem tohoto. Mám jít jako doleva nebo, počkej. Já nevím. Ne, jsem, za mnou. Jo, už tady jsou, už tady běhaj. To je takové, nemohli ty healy dát trošku někam jinam? To bych asi uvítala já, protože nahoru furt čumět tak jako nezvládám. No. Nebo takhle, ne že nezvládám, ale nestíhám. Je to celkem dost na prd. Jo. I think, že jo, máme všechny, ano. A mám taky dojem, že tady už asi bude boss nějaký, uvidíme. Je to takové veliké, bych řekla. Ano, kde je pan Chillington? Ten kulaté. Jak jsme ho viděli. Jak se furt ztrácí. Já se tady ještě vracím jo, sem. Že prej řekl, že tady bude. Ale není. Ano. Kolik máš cukrátek? 23,5. Ono ti hodně dávají to, že zabíjíš, no. No. Prej, nikde je? Kde je? Maki bude mít 23,6. 23,7. Zmetku. Jak se tam sakra dostali, když tam není žádný okno na tom, na té střeše. Pej se máme připravit na velký boj. Okej, s ním typuju. HPK mám celkem dost. On je tady Santa prej za ním. Aha. A uvidíme i soby. Přiletí na sobech. Ale mám že s tím Santou asi budeme bojovat. No možný to je, nebo on je Santa. On se převlíkne a bude Santa. Já se pak musím dostat nějak, jo dobrý, k tobě. Tak ber heal. Já jich mám celkem dost. Nevadí, i tak. Hele, všich mám... Santa! Je dárky dává, hustý. No dává. No, chápeme se. A tady ještě je popřípadě jeden poťák, jo? Mám jo. Totiž 8 jich. Ale to bude asi jednoduchý, si myslím. Když je to na tý... Musí se furt hejbat. Nic víc, jenom stačí chodit maky. Já skáču. Maki skáče, ráda skáče. To je spíš robot tohleto, než že by to byl Santa. Okej, ale ten boss je celkem jednoduchý, nebudu kecat. Díky Čekala bohu. Čekala bych, že to bude něco horšího a ne jako ten sněhulák. Teda tohle je takové jiné samozřejmě, ale furt když se všimnete vpravo, tak nemám, že by mi ubyly hápka. Asi tak. Žádná zelená tam ta není, jakoby tata.
Dobře, teďka máme tady ještě pomocníky. Jasný. Prej protection mod aktivován. Jeden mám, jeden je mrtvej. Hlavně teďka si musím hlídat hápka. Dobrý. Dobrý, ještě dva, no tři. Druhá pomoc, dobrý. Pohoda. Co budeš dělat, Santo? Já tě chci chlát. Rychle, pojď sem. Nahoru, nahoru, pojď nahoru. Jsem tam. Dobrý. Máme to. Tak jdem po něm. Počkej, ještě zpátky, zpátky. Teď jsem ho flákla. Ne, ono se to nemusíte flákat, ale rovnou asi, že jakoby chcípne hned jak... Kolik máš? Se to stane 45,1 nebo 7. Ty zmetku. Nevím, jestli to je jednička nebo sedmička, kolik máš ty? 44,9. Dobrý. To není vtipné. Maki vyhrála ohledně cukrátek. Koukám, no. To je náro dobrý. Ok, teďka se zase pokecáme. Ale samozřejmě dostali jsme dva bossy, nebo bossy, oni byli jednoduchý, jo. Ale samozřejmě ani by mi nevadilo, kdyby ten Santa byl trošku těžší, nevadí. Ale vypadá to, že jsme to dali s Vendou krásně sami, sice je škoda, že ta holčina umřela, ale co se dá dělat. A řekl bych, že tohle je asi konec. Vypadá to na to. Vypadá to, že jo, sice jo, byly tam takový ty dlouhý pasáže, který nikoho nebaví, všimli jste si na mě, že jsem samozřejmě zívala, věřím tomu, že jste zívali se mnou, protože to se většinou stává, což je super, a vy se vykecejte, myslím si, že už tam nic jiného nebude. Doufám, že se vám to líbilo, takhle hezký vánoční story, mě se moc líbilo, teda krom těch pasáží, a my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus, Santa. I ty soby tam nakonec máme.